Začneme tím, že se zkusíme někomu dovolat. Šéfika by určitě zajímalo, jak si vedeme. You have reached Mawson & Lawmont Associates. We're sorry, but all our lines are busy. Please call back later. Ale zrovna jim tam někdo volá. To je smůla. Prostě normálně seděj tam na ty lince, není šance. Tak zavoláme mámě. Sorry, I'm resting, and I ain't home to no one right now. Love you, whoever you may be. And you try me later. Jo, to zní opravdu strašně upřímně. Miluju vás, ať jste kdokoliv, klidně sériový zabiják, to je jedno. Fajn, tak to taky nebude to pravý. Zkusíme Olivii. You have reached Olivia Parker. I'm sorry I cannot take your call. Please do call again soon. Ciao. Nějak to nevychází, tak ještě můžeme brnknout Danovi, ačkoliv teda, že bych zrovna tomu chtěl zavolat. Budu doufat, že není doma. Dan Foster isn't around to take your call right now, so please leave your message after the tone. No, sláva. Ještě že tak. Takže zase nic. Tak půjdeme se podívat, kam jsme to vlastně přijeli. Hele, Oskar tu není. Jsi ještě venku. Jako v lokomotivě, myslím. Tady doleva to nikam nevede. To jsou velký skály. Opravdu strašně velký. A tamhle ten panák, no teda. Vypadá to tu jako nějaká velká fabrika, nebo možná nějaký důlní zařízení a tady na těch bednách je symbol, vypadá to jako boom. Třeba je to nějaká bedna s výbušninama. Pak je tu divná páčka. Teda normálně kabina výtahu. No ale nejprve by to chtělo najít Oskara a zjistit, proč jsme tady zastavili. Ale asi ještě nebude Sibiř. Už to asi bude Rusko, ale ještě ne Sibiř. Kate Walker! Kate Walker! Oscar, what's going on? Why has the train stopped? Where are we? The springs of the train are unwound again, Kate Walker. As for the question pertaining to our geographical location, I really haven't the slightest idea. Well, we'd better get looking for a winding machine, my dear Oscar. I hope that this place actually has one. The air here is so polluted that I could not possibly risk leaving the locomotive. My joints might corrode irreparably. Right. Let's see. To je nečekaný, zase nemůže ven. Okay, let's try looking on the bright side here. I need to stretch my legs. Is there something wrong, Kate Walker? Are you uncomfortable? Are the passenger facilities on this train substandard? I shall draw up a formal complaint form for you immediately. No, Oscar, everything's fine, I assure you. A little walk will do me good, that's all. Ale ne, já tu knížku chci. Normálně ti ji omlátím o hlavu. Gosh, it's really gloomy here. I wonder where on earth I'm going to find a winding machine. I have total confidence in you, Kate Walker. You are, after all, a brave and resourceful woman. Yeah, right. No jako víme už, jak to vypadá. Tak teďka jde o to najít.
Oscar, you couldn't make a little effort for just this once. If we both went looking for the winding machine, the two of us together might find it quicker. You are in all probability correct, Kate Walker. But the high level of heavy metal miasma that pollutes the atmosphere could cause havoc to my wheelwork. Let's hope Hans Voralberg once lived here as well. Maybe he planned for his locomotive's unplanned stop and installed a winding machine as well. Otherwise, it's not looking great for the rest of the journey. Do not forget that Hans Voralberg is a genius in the true sense of the word. But is he a genius with a sense of forward planning? We will find that out when we find the winding machine. My God, Oscar, what would I do without you? No, takhle, jelikož začal tu cestu vlakem plánovat už od Valadilen v podstatě, vlastně první jeho jakoby plány musely vzniknout někdy, když byl v Barokštadu, že za ním Anna jednoho dne přijede, protože už tam namontoval to natahovací zařízení a další věci, tudíž on plánoval hodně do budoucna, klidně půl století dopředu. Takže věřím tomu, že i tady něco bude, jenom to najít. We just keep stopping. When will we ever get to the end of this journey? Simply wind up the spring and we can set off immediately. From your mouth to God's ears. Jo, není důvod se tu zdržovat. See you soon, Oscar. I shall stay right here, Kate Walker. Takový Barokštát, ten byl jakožto zastávka zajímavý a celkem hodně. Tady je to opravdu takový jakože temný, ponurý, ale zároveň velký. Jednoznačně ano. Tamhle něco je. Jsou vrata. That door is locked. I've got to find another way around. Tak tudy se dovnitř nedostaneme. Možná je to dobře. Vypadá to tu dost jako opuštěně. Nejspíš tu nikdo už dávno nežije. Je to obrovská socha. Tamhle vzadu je další. Zase lezeme někam hodně nahoru. Ach jo. Teda. Vypadá to, že to je nějaká ovladatelná figurína, možná na ničení těch skal tady okolo. A tak. Ale něco tu je. No ne. Další cylindr. To znamená, že tady Hans bez pochyby skutečně byl. A pak je tu ještě nákres toho chlápka velkýho. Vypadá to, že když je potřeba, aby z něj byl soudruh, tak může mít v ruce srp, nebo i kladivo. A když je potřeba, aby z něj byl bagrista, tak si vezme lžíci. To je zajímavý. Ale co ten křížek? A tady uprostřed mezi nohama má nějaký tyče. To je podivné. A pak je tu nějaká značka. Asi jako nějaký slabý místo, přes který by se dalo vyřadit, nebo tak něco. Vypadá to jako bum. Ale moc tomu nerozumím. Je tu ještě něco. Nějaká páčka. A tohle? Ovládací panel. Jo, vidíme náš vlak. Tamhle napravo je tam nějaká stavba. Tak jak to asi funguje? Sakra, nic to nedělá. If that's going to work, it looks like something's missing. Bez pochyby to bude vynález, který vyrobil Hans, nebo se na výrobě alespoň podílel.
Protože tentokrát to není takovýto klasický natahování přes ten Voralbergův klíč, ale je tu ta značka toho. Ta páčka asi patří sem. Tak. A teď? Stáhneme ji dozadu. Ne, tam nedrží. Tak dopředu. No, tak jsme se posunuli trošku blíž k vlaku. Měli bychom se podívat, co to tady vlastně je. Jako není to moc daleko, jo? Možná by to šlo přelíst jedním dlouhým krokem, ale pokud spadneme na hubu, tak to špatně skončí. Fajn. Tu nějaký plech. Začíná se trhat a je tam místnost. Spousta věcí v policích, tamhle vzadu nějaký skla. Možná nějaký dveře tam vidím vzadu, ale tam se nedostaneme. Tou dírou se neprotáhneme a jako rozervat to ručně to ani náhodou. Vrátíme se zpátky. Čemu asi je to červený tlačítko? Pořád to nefunguje. Tak pojedeme blíž k vlaku. No ne. Mohli bychom jet ještě dál, tamhle napravo vidím nějakou plošinu, ale to už je skoro na úrovni té první sochy. Ne, dál už to nejde. Tady není kam vystoupit. I can't go that way. Tak to ne. Hele, tak takhle to funguje. Ono je to natahovací zařízení namontovaný přímo v něm, v tom panákovi. I don't need to do that again. No a je to, zpátky do vlaku a můžeme jet. Teda to bylo rychlý. No tak ne každá zastávka musí být dlouhá na 4 hodiny, že? Někdy to stihneme i dřív. Ještě o jedno místo dozadu. Hey, you there! Co to je za chlapa? Vypadalo to, jako by vylejzal z našeho vlaku. Ruci zavřel za sebou.
Oskar už tam není. Ani tady není, no tak. Kam šel? My God, Oscar! Oscar, talk to me! To vypadá jako přepadení. Asi bychom mu měli pomoct. Are you okay? Why, it is absolutely inadmissible, intolerable, and indescribable. I have been attacked. What do you mean you've been attacked? My hands! I no longer have them! They have been stolen! My God, you haven't got your hands! But who did this? What's going on here? We can be sure of one thing, Kate Walker. That this heinous crime was committed by a barbarian. A dysfunctional individual whose behavior lacks all finesse. Did you get a look at your attacker? Tell me exactly how it happened. I was standing here polishing up my metalwork. I was just thinking that with all the dust in the air, it would be a good idea to... Oscar! I was very busy, and I suddenly felt two powerful arms grab me from behind and tie me up before I had the chance to defend myself. I wanted to call out, but my attacker gagged me before I could emit the slightest sound. Then he dismantled my hands with a terrifying pair of pliers. It was horrible. I can believe it, my poor Oscar, but did you see him? He was a real barbarian, I tell you. He had bloodshot eyes, steel teeth, and brown scaly skin, and he emitted foul odors. He was a monster, Kate Walker, a real monster, and he had a weapon. Oscar, please calm down. Everything's going to be all right. Cože? Ocelový zuby? Krvavě rudé oči? Doufám, že to nebyl Terminátor. Já jsem ho tam viděl jenom na chvilku, měl na sobě nějaký červený hadry, ale měl nějakou divnou hlavu, to je pravda. Možná na hlavě měl nějakou masku. Ale teda to jsou dneska zloději. Dokonce i ruce vám ukradnou, tak to už je špatný. Co budeme dělat? Who the heck would be interested in automaton hands? Even though I say so myself, my hands are two marvels of technology. Please promise to return them to me intact as quickly as possible. I am very attached to them, Kate Walker. You were attached to them, Oscar, but like you said, I'm a brave and resourceful woman. Thank you, Kate Walker. But please, above all, do be careful. Don't you worry about that, Oscar. No jo, nemít ruce, tak se asi nebudu taky cítit moc dobře. Right, Oscar. Let's go find this hand bandit. And this time we're not going to be such a pushover. Kate Walker, please do not think that this problem does not concern me. But if it's all the same to you, I would so much prefer to stay here, just to be on the safe side. An engineer never abandons his train, after all. Yeah, sure. Another good reason not to lend a... not to help me out. Kate Walker, even an automaton deserves a little compassion. I have just been savagely assaulted. Oh, I can feel one of my spasms coming on. I am on the verge of a clockwork breakdown. And all you do is accuse me of being selfish. Okay, take a rest, Oscar. You're not much use without your hands anyway. No, a jsou ty ruce vážně tak nezbytně důležitý pro něj? Možná bychom mohli pokračovat i bez nich, ne? Tak ještě máš nohy. Anything else you remember, Oscar? I have told you everything, and I'd rather not think about it anymore. How old do you think your attacker was? How old? Such monsters are ageless. I tell you, my wheelwork froze with fear.
I think he must have been an older man. Someone with a soft spot for automatons. An expert who knows how to dismantle a pair of hands with a pair of pliers. I'm afraid I don't quite follow you. And what if it was Hans Voralberg himself? Kate Walker, in spite of the respect in which I hold you, permit me to say that such an idea is stupid. Hans Voralberg, my attacker. A father would never attack his offspring. Get a grip on yourself. I should point out in all modesty that my attacker must have had muscles to overcome an automaton of my build. Maybe you're right there, Oscar. I do apologize. Ale vůbec ne, to není tak hloupá myšlenka. Ten Oscar, i když je to stroj, tak se mně nezdá být kdo ví jak silnej. Spíš vypadá, že se rozsype, kdokoliv na něj šáhne, jenom trošku a klidně by to Hans být mohl. Hansovi podle všeho je něco mezi 80 až 90 lety. No, už není nejmladší. Možná, že... Ale je to divný. To asi ne. Byl to jenom takovej nápad. Do you know if your attacker stole anything else? As soon as he'd swiped my hands, he ran away. Well, at least that's one good piece of news. The train's still intact. What do you mean, intact? I am the train engineer. It was designed for me, and I for it. By maiming me in this brutal manner, the barbarian has also mutilated our locomotive. Without me and my hands, we're never going anywhere. Sure, okay. Could you maybe tell me how the train works, then? That is strictly forbidden, Kate Walker. There is only one engineer, and that train engineer is me. I am sure you don't have a license or authorization, or even a deputy engineer's permit. Do you really think it's the right moment to get wrapped up in red tape, Oscar? Regulations are regulations, Kate Walker. No, možná bude jednodušší získat ty ruce zpátky, než získat povolení k řízení vlaku. Ale teoreticky to vypadá, že by to člověk zvládnul, když bude mít povolení. No, ale... Right, I'm done. Take care of yourself, Oscar. Good luck, Kate Walker, and don't forget me. Dobře. Půjdeme ven a zkusíme ty ruce získat zpátky. Asi to bude i nebezpečný, sakra. Zlatý Barokstadt. Nebylo by špatný, kdybychom s sebou měli nějakou zbraň. Co se to tady válí? Jsou kleště. Aspoň něco. Až to šmejda najdeme, tak mu uskřípneme pár prstů a uvidíme, jak se na to bude tvářit. To jsou kleště na plech, no nevadí. Taky máme ten cylindr, když už jsme tady, měli bychom ho tam dát. Třeba zjistíme něco víc o Hansovi. My dear brother, what joy to have news of you after your long silence during the war years. So, you're working for the Russians now. I tell you, we've been hearing some worrying stories about them here. Just your description of that dingy factory makes me cough. But it's so good to hear that your talent is being recognized for its true value, and that your automaton creations are taking the place of workers for all those menial jobs. I'm so proud that Voralberg automatons are making such a contribution, even if it is small, to the improvement of people's lives. Meanwhile, back in Valladolid, we've been licking our wounds after the war years. Some people have returned, others not. Life is slowly coming back, but it's taking time. All my love, Anna. No jo, tak máme kompletní poličku. Modrej, žlutej, zelený a červený. No videa, už má Hans na nás náskok jenom pár desetiletí. Já vím, to není moc povzbudivý.
Tak fajn. Jestliže nemůžeme dovnitř do té fabriky, nebo co to je, hlavním vchodem, možná bychom tam mohli spodem, ne? To by snad šlo. Kdo to zase otravuje? Hello? Hello? Kate, it's Dan. Can you hear me? Dan, is that you? I can't hear you so good. Dan! Hey, Kate, let's talk. It's about the last conversation. Are you still mad at me? Come on, it's important. Dan, you're breaking up. I'll try and call you when I get out of this mine. You're crazy. Kate, come on, what's happening? Listen, we've got to talk. Look, the line's just getting worse and worse. I'm hanging up. To do toho musel tak prskat. Je tu tma. No, to v dole bývá. Sakra, ale to je velká tma. It's too dark to continue. I might lose my way. Jo, navíc kdo ví, co tam žije. Třeba nějaký bubák, a nebo obrovský zmutovaný krysy. Co je tohleto? That looks like a ventilation duct. Jo, ale je zamřížovaná, tak to nám nepomůže. Co to je? If that's going to work, it looks like something's missing. Jo, něco tam asi patří. A pak je tu páčka, This thing's jammed. která nefunguje asi proto, že tam není to, co tam patří. Vrátíme se nahoru. Nebyl to špatný nápad, ale nevyšlo to. Spodem se tam nedostaneme. Možná bychom to mohli zkusit horem. Pojďme se ještě jednou projet na tom soudruhovi, protože na té první zastávce, teda vlastně nemyslím na téhle, na té druhý, tam bylo to okno. Tak. Slezeme dolů. Zkusíme tady neklopítnout a nerozbít si hubu. Doufám, že to vyjde. Jo. Tak, máme ty kleště. Tak si vystříháme větší díru. Ha. No, je tu strašná spousta beden, nějaký police a sudy a co dál. A hlavně okno. Je to nějaká továrna zevnitř. Je tam nějaký velký ventil a spousta potrubí a takový ty věci, kabely a tak. Možná bychom to sklo mohli rozbít, ale není čím.
can't go that way. Sakra. No, to je další pohled na továrnu. Je naprosto uchvatnej. Tak to jsme si teda moc nepomohli. Co ty police? Nenajde se tu aspoň něco? Nějaký ozubený kolečka, pružinky, nějaký láhve s nějakým obsahem, který asi dělá velký boom a... Co to je? Je to panáček, no ne, hurá. Máme panáčka. Tak počkat, to není jen tak nějaký panáček, to je zapalovací svíčka. Taky bychom asi měli zavolat Danovi, už jsme venku z toho dolu. Dan Foster isn't around to take your call right now, so please leave your message after the tone. Cože, to už zase šel někam pryč? Teď jsme mu říkali, že zavoláme, jakmile vylezeme. Já už na něj kašlu. Zacouváme a slezeme dolů. No, možná, že s tou svíčkou se konečně dostaneme dovnitř skrze ten důl. Jenom nevím, jestli to tam bude bezpečný a asi těžko. Je to daleko řekl bych, nebezpečnější a drsnější místo, než byl Barokstadt. Tam se nám mohlo na nejvýše stát, že nás uklovou kukačky, ale tady... A už volá. Yes? Kate, can you hear me this time? Yes, I can hear you just perfectly, Dan, but I can't talk to you now. I'm in a real hurry. I wanted to say sorry. I know I wasn't very understanding last time. I've been feeling a bit bad about it. Okay, you're a real sweetheart, but I've got to leave you now. I'm not angry with you, so don't worry. I've just got to catch up to someone, and quick. But Kate, this is really important. I'll call you back, Dan. I'm sorry. Jo, máme teďka důležitější věci na práci. Tak, uvidíme, jestli to dokážeme nahodit. A teď ta páčka. No ne, svítíme. I don't want to touch it, in case I break it. Jo, radši na to nebudeme šát. Koukám, tady je taky páčka na přivolání kabiny výtahu. I don't need to do that. Kdybychom byli dole a kabina nahoře, tak bychom si ji mohli přivolat dolů, ale říkám si, jak by se to dalo zařídit. Asi těžko. To je dlouhý tunel. O sakra, krysa. Obrovská a zmutovaná.
Naštěstí už utekla. Ale je tu telka. Škoda, nic nechytáme. Nebylo by špatný třeba se dozvědět, co je tohleto vlastně za místo. A další kabina výtahu a další páka na přivolání. I don't need to do that. No jasně, výtah už je tady. Pochopitelně páka na přivolání, ale za tuhle není možný zatáhnout, divný. Myslím, že jsme tady, v továrně. That door is locked. No jo. Ale vypadá jako ty obrovský vrata dovnitř, ale z druhé strany. Kdybychom je dokázali nějak otevřít. No teda. Výborně. A můžeme ven. No a teďka už ty páčky v tom dole dávají smysl. Protože když se přivoláme výtah tady tudy nahoru a potom tam vlezeme opačným směrem, tak to bude mít smysl. Ale proč bychom to dělali? Je to tu velký. Tady je nějaký žebřík, ale myslím, že to nepřečtu. Nicméně nemůžeme to ani odšroubovat. Brání nám to, abychom vylezli nahoru po tom žebříku. Jelikož je to jenom tak malá deska, tak bych řekl, že by to snad nemělo být těžké nějak přelézt, ale asi to nezvládneme. Vypadá jako obrovský varhany. A teda zrovna varhany bych v továrně nečekal. Teda, to nemá žádný kostel, ani ten největší. Tamhle někdo sedí. To je přece... To vypadá jako další automat. A má ruce. A ty určitě nejsou jeho, podívejte na ty barvy. Oscar je zřejmě z takového světlejšího materiálu. Nebo možná není tak oprejskaný ještě. A ty ruce, ty jsou jeho. No, nejlepší by bylo ty ruce vzít a jít. Ale zdá se mi, že tak snadné to nebude. Automat jako hráč na varhany. Ten šroubovák by nám možná stačil na to, abychom dokázali ty ruce odmontovat a zmizet. Vrátit se k Oscarovi, dát mu je a ujet. Možná, že to, že budeme tady dál zkoumat, že toho budeme akorát litovat. Ale přeci jenom mě to vrtá hlavou, protože jestliže je tu další automat, tak by to mohlo znamenat, že tu je i Hans.
pojďme to odšroubovat. To je strašný zvuk. A hele, tady nahoře je nějaká kabina výtahu, nebo co to je? Seems this monorail is controlled from somewhere else. Jo, tak to asi nikam nepojedeme. A co tohle? To je on. To je ta příšera. Vypadá nějak divně. Co to má sakra na hlavě? No, asi bychom si měli popovídat. Možná, že by bylo daleko lepší vzít něco těžkého a majznout s tím po hlavě, ale tak dobrá. Nebudeme zatím moc agresivní. Jenom abych toho nelitoval. Hey you! Who are you? Careful, I'm warning you. I'm not afraid of you, okay? What do you want? Why did you do that? There must be some misunderstanding. Because you reckon theft is all about misunderstanding, do you? Give me my hands back, now! Your hands? And what are those on the ends of your arms? I can explain everything to you. You see, I'm no thief. You broke into my train, assaulted my driver, mutilated him, and stole his hands. Apart from that, you are not a thief. I have not stolen them, miss. Only borrowed them for a while. You've got to be joking. I'm not joking with you, miss. I would never take such liberties. They belong to Oscar, my automaton engineer. Why did you steal them? They are extraordinary. Real mechanical wonders. I would never have been capable of designing such hands myself. Never. Such workmanship. Such precision crafting. It is incredible. Absolutely incredible. And just because you like them, you decided to steal them? I have only borrowed them, little missy. Temporarily, you understand? Of course, I shall return them to you when I don't need them anymore. You can... Excuse me? You see, these hands are all I need to complete my plan. At last, I can finish off my automaton pianist and fulfill my dreams. Everything is now in place. You see, I have converted this old, useless, stupid factory into a magical theatre. As you can see, the furnaces, piping, chimney stacks, they've all been converted into one gigantic organ. I will be able to accompany the world's greatest living singer. Now all I need is her... Teda jako já chápu, že svět je plný bláznů, ale krucinál, proč na ně musíme narážet během naší cesty pořád? Who are you? Sergei Borodin, the director of the industrial city of Komkolzgrad, or what is left of it at least. But who are you, for that matter? And why have you stopped in my station without authorization? I didn't choose to stop in your station, but my train has a technical problem. My name is Kate Walker, and I'm an American lawyer. It is very kind of you to come so far just to visit this place. I repeat again, I never intended to stop here. I'm on a business trip. I'm a lawyer, goddammit. Right. And what brings you here? Like I said, a stupid mechanical hitch. Jo, a hlavně ty ruce, krucinál. Já chápu, že má nějakou úchylku, nějaký divný fetiš na ruce, ale kruci, tyhle byly naše.
Teda jako skoro, ale... No dobře, tak možná bychom se mohli nějak dohodnout, ne? I'm sorry, I can't make heads or tails out of your story at all. Without my engineer's hands, I'm stuck here, you see? Everything I have designed, all that I have invented, everything is for her. Do you realize? Her. Oh, to hear her sing one more time, here in my factory! But who is she? Who are you talking about? Helena. The one and only Helena Romansky. Her voice is so pure, like an angel. One day she came here, to Komkolzgrad. She sang here, you know, when our industrial city was in its heyday. Oh, so long ago now. It was almost unreal. It was magical. I remember it like it was yesterday. Then, later, a long time later, she saved my soul. She saved my life and gave it meaning. When I was told that the mining program was to be abandoned, that this industrial city was consigned to oblivion, that I, its director, would from then on be nothing but a guardian of these rusting remains of a bygone age, that is when I first formed my plan to bring Helena Romansky back to this factory. But this time, she would sing for me, and me alone. And is she okay about this? Sure. Once she finds out that I have done all this for her, when she realizes how I converted this vast network of pipes and tubes to create one of the most impressive organs ever made, then, you know, this was no small achievement, miss. Once molten iron flowed through here. Now there wafts only beautiful melodies. But then I realized I had to make an automaton pianist. I began to despair that I would never create hands that were intricate enough. But then you arrived. So lucky, don't you think? Yeah, that must have been a happy coincidence for someone around here. So, when will this Madame Romansky come back? When do I get my hands back? I don't know. Maybe someone should look for her. Tell her. Hey, why don't you go? The quicker you bring her back, the sooner you can carry on your business trip. Now, isn't that a good idea? And you promise that once Helena has sung, you will give me back my automaton's hands? I promise, my dear. You have my solemn word. Well, I guess I'm going to have to believe you. Where should I go hunting for this singer, then? I have no idea. But for a woman of the world like yourself, finding her should pose no obstacle. Helena Romansky was a world celebrity, you know. I have collected many objects, souvenirs of her that I keep in a room. A shrine to her glory. It's like her own personal museum in a way. You should take a look. This whole story is completely nuts. No, kdyby jenom to. Takže my máme najít tu zatracenou Helenu a jak to mám jako udělat, ani nevím, kde je. A i kdybychom to věděli, tak nemůžeme použít ten vlak, takže se stejně nikam nedostaneme. And what if I helped you to make some other hands, just for your automaton? Why should life be complicated when I already have what I need? And I very much doubt you are in any position to create such a perfect pair of hands. Ach jo.
Já nevím, já si stejně myslím, že jsme radši měli odmontovat ty ruce a rychle utíct, dokud to šlo. You mentioned an automaton pianist, didn't you? Where did you find it? I pieced it together myself, my dear. Except for the hands, that is. I admit that I underestimated the intricacy of this part of the design. A pianist's hands are very important, after all. But enough. Now he has a perfect set of hands. Your passion amazes me. Have you designed any other automatons here? No. Clockwork mechanisms do not interest me as such. I simply needed a robot capable of accompanying Helena Romansky on my huge organ. I adapted an existing model, a reject automaton secretary. I reconstructed it and adapted it to this new function. An existing model, you say? Did you ever know Hans Voralberg? He was a kind of mechanical genius, like yourself. Hans Voralberg? Yes. Or maybe... I don't know. No. Sure, I understand. The number of automatons still functioning in this abandoned complex is amazing, though. My dear, one thing is for sure. For many years, I have been totally alone here. If that man ever came to this city, he left long ago. No to bez pochyby. Ale zdá se mi, že i on tady je dost dlouho. Možná se s Hansem potkal. Ale v každém případě to teď nehraje roli. Hans tu není. A nejlepší by bylo, kdybychom tu ani my nebyli, ale bohužel máme smůlu. When you stepped on the train, you were trespassing on private property. Everything in this city, sweet lady, belongs to the state. And to all intents and purposes, the state in this city is me. My train is not a part of this factory. And besides, we never would have stopped here in the first place if its engine hadn't needed winding. Well, as long as your train is at this station, it may be requisitioned and used for industrial purposes. Out of the question. And I forbid you to do so. Maybe I won't have to. Perhaps we can maybe come to some kind of agreement, my sweet lady. I hope so. And fast. Tyhle ty výhrušky se mi nelíběj. Je tu sám, aspoň myslím, takže kdyby na to přišlo, tak to bude 1 na 1, ale obávám se, že bychom asi nevyhráli. Takže měli jsme ho majznout zezadu. No nic, teď už je pozdě. Please excuse me. I have to go now. So be it. No tak já půjdu. Zatraceně, začíná se nám to zase šíleně komplikovat. Podíváme se do té kabinky, co jí tam nechal dolů svět. Uvidíme. Tamhle to je. To vypadá děsivě. Nějaký figuríny a tak. No jasně, ale... OK, dobře, tak... asi prostě má rád všechno, co ta zpěvačka kdy měla na sobě. Ten chlap je šílený úchyl, ale... OK. Ale vypadá děsivě. A ta Ježí baba na tom obraze, to je ona? Ano, to teda... Radši si na to nebudeme ani sedat. Kdo ví, co tam na tom dělá, když si tam sedne on sám?
šminky, zrcadlo. Je to blázen, ale je tu nějaký šuplík pootevřený. Knížka. Černá. Křišťálově čistý hlas mladé Heleny Romansky zapůsobil jak na laiky, tak i na profesionály, kteří se zúčastnili 9. Voyage festivalu v Bruselu. Mladá ruská sopranistka se stala objevem celé slavnosti a je jisté, že díky svému výjimečnému nadání a nízkému věku 20 let má před sebou velmi slibnou kariéru. To je ona ve 20? Snad ne, vypadá tak na 60. To musí být dílko, ta bába. No, co tu máme dál? Na této zlaté desce se nacházejí ty nejlepší kousky Heleny Romansky. Po celém světě se prodalo již několik milionů kopií. To je ona. No jo. Poslouchat to radši nebudeme, navíc je to prasklý. Ani by to nešlo. Soudružka Helena Romansky zpívá lidu. Její solový zpěv v doprovodu klavíru nyní zaznívá v továrnách celého Sovětského svazu. Po Kyjevě vystupovala naše slavná zpěvačka v Komkolzgradu. Na fotografii je okouzlující Helena zachycená s ředitelem továrny, soudruhem Borodinem, to je on, a několika dalšími obdivovateli. No, jsou tam ještě dva. Nějaký chlápek, vypadá, že je poněkud prostorově výraznější, a nějaký další, ten je zase nějaký menší. Možná ten dlouhý, široký a bystrozraký, vypadají na to. Úspěch Heleny Romansky v Evropě je nezadržitelný. Velká Helena, chlouba našeho státu, každý večer vystupuje a triumfuje na těch nejslavnějších jevištích Evropy, od Milána přes Paříž až do Vídně. Všude uspořádala výjimečné solové koncerty, v níž byl její hlas ještě více silnější a strhující než kdy předtím. Helena Romansky je v současnosti na vrcholu své kariéry a její vystoupení jsou naprosto výjimečná. Jasným důkazem je její nezapomenutelné stvárnění Rigoleta, zpívaného jako duet s jejím velkým přítelem ruským tenorem Frankem Malkovičem. Dlužno podotknout, že druhý jmenovaný se nedávno rozhodl pokračovat ve své kariéře na území Spojených států. Počkat. Frank Malkovič? Ale tohle jsem už někde slyšel. To bylo, když nám tehda, to bylo ještě v Barokštadu, volala naše máti a že se s ním seznámila a on ji vzal na nějaký koncert. To musí být on. A vypadá to, že se s Helenou znali. Takže určitě bude vědět, kde ji najít. Možná na ní bude mít i číslo, adresu a tak. No, vida. Včera večer zaplnili Bolcha davy fanoušků. Ti se chtěli rozloučit se svojí oblíbenkyní Helenou Romansky, slavnou pěvkyní, která se zde naposledy objevila na veřejnosti. Romansky způsobila převrat v lyrickém umění a její jméno zůstane zapsáno v srdci všech Rusů ještě po mnohé generace. Pro mnohé emoce, vyčerpání a nemoc byla Helena schopna pronést jediná 2 slova. Děkuji vám. No, tak aspoň něco. Dobře, tak kariéru už má dávno za sebou, jak je vidno. Konec konců taky nevypadá zrovna mladě, ale možná, že ji dokážeme najít. Počkat, jsou tu ještě nějaký dopisy. Adresát nezastižen, vrátit odesílateli. Madame Helena Romansky, apartmány Kempingsky, ulice Mogovajova, Moskva. To asi bylo její bydliště, ale jak je vidno, nebyla doma. Komkolzgrad 15. června 1997. Drahá Heleno.
Omluvte prosím toto důvěrné oslovení, ale už vám posílám dopisy tak často a tak dlouho, a oni se pořád vracejí, že cítím, jako bych vás přes naši korespondenci znal takřka dokonale. Doufám, že pokud vám byly mé předchozí dopisy doručeny, sdílíte se mnou stejný pocit. Na tuto adresu vám píši již po 112. No tak tím bych se teda nechlubil. Doufám, že se jednoho dne vrátíte a jeden z mých dopisů, možná právě tento, naleznete. Nic jiného než naděje mi už nezbývá. Mám vám toho tolik co říct, o tolik se chci s vámi podělit. Má práce postupuje dobře, jak už jsem psal dříve. Nejobtížnější bylo převést teorii v praxi, ale postupně nacházím řešení všech problémů a dokonce se mi daří vymýšlet celou hromadu vylepšení. Velké varhany jsou již téměř hotovy. Nemohu se dočkat, až je spatříte na vlastní oči. Madam, přeměnil jsem svoji továrnu v královskou korunu a doufám, že vy budete jejím klenotem. Klenotem na velkolepém jevišti, které je hodno vašeho talentu a krásy. Heleno, cítím, jako bych byl přímo u vás. Vy jste to jediné, nač dokážu myslet. Čím více času uplyne, tím více jsem si jistý, že mě v mé továrně jednoho dne navštívíte. V továrně, která je vám zasvěcena. Mám v srdci nesmírnou naději a očekávám, že mou pozvánku přijmete. Váš věrný a oddaný Sergej Borodin. Dobrý mamlas. Tak má teda dost. Jako uvědomuje si vůbec, že čas jako letí? Ona tu kariéru ukončila už spoustu let předtím, tak v jakém stavu asi bude, pokud je vůbec ještě naživu? Víc už tu není. No, tak jo. Zkusíme brnknout naší máti a uvidíme, jestli to vezme. Hi, Mom? Kate! What? Have you seen the time? Why are you phoning me in the middle of the night? Oh, sorry, Mom. I forgot about the time zones. Did I wake you? Well, of course you woke me up. I was sleeping deeply, too. I've simply got to get my beauty sleep. I've got an absolutely crazy day tomorrow. I'm sorry. It's just that it's real important and urgent. I haven't got a lot of time. Well, if it really can't wait till tomorrow, Munchkin, come on, tell your mommy what's up. No way I'm calling Dan for you if that's what you want. Mom, listen, please. I seem to remember you're seeing Marovich or something like that at the moment. No. Malkovich, Munchkin. Frank Malkovich. Yeah, right. So, but he's an opera singer, right? That's right. They say he had the finest voice of his time, my dear. Imagine that. That's just great. So then he must have known a famous singer called Helena Romansky. She's Russian, too. Please, if you can ask him if... Listen, honey, if it's stars you're after, Frank knows them all. I'll just wake him up and let him tell you himself. You mean he's... Frank, do you know this woman named... Oh, you do? Oh, Kate, listen, you're still there. Frank tells me he did hang out with a Romansky once, but it was platonic. You know those singers. She's a great soprano. Great. Does he know where she went? Does she still sing? Where does she live? 1 second, Munchkin. Do you know? Oh. Frank says she was very ill and she withdrew from circulation. Really? Oh, what is... Oh, okay. She went to rest in some spa somewhere. He thinks it was called Arlbad, but it was 15 years ago and he's not sure. And well, honey, when Frank wakes up, he always takes a little bit of time to get going, you know. Thanks a bundle, Mom. And Frank, too. You're both fantastic. Love you both. And thanks again. Catch you later. Arlbad. No, máme nový téma. Téma se jmenuje Arlbad. Jo, tak to se hodí. No dobře. A kde to je?
Vypadá to, že bude nutný se do toho Aralbadu vypravit. Si bychom to měli oznámit Oskarovi, že jsme jako se posunuli, ale že to není zrovna dobrý. Půjdeme tudy, abychom nemuseli zase přes ten důl. Takhle to bude rychlejší. No tak, kde pak jako je? Pořád tady posedává, ale no tak. How are you, Oscar? Apart from the fact that I am incapable of drinking a cup of tea, of reading the paper, of scratching my nose, or even of adjusting my spectacles, everything is fine. Thank you for asking, Kate Walker. Jo, ty máš brýle? Od kdy? You know, Oscar, some of my reactions here surprise even myself. I didn't think I was capable of all this. Indeed, I admire you greatly for your achievements, Kate Walker. That's sweet, Oscar. The simple expression of a logical conclusion based on recorded data. Oscar, we can only carry on our journey by train if we get your hands back. And the only way to get your hands back is to accept the director's offer. You mean bring back this singer Helena Romansky? Oh dear. And what else will we need to do to get the hands back? Always ready with the precise euphemism. Cože, jak to ví? Ani jsme mu to ještě neřekli. Jak ví, že máme přivízt Helenu? No, takhle, možná to má logický vysvětlení. Třeba když tady Borodin byl, tak o tom zrovna mluvil, že jo? Takhle mu odmontovával ruce a přitom mluvil o Heleně a tak vůbec. If it puts your mind at rest, Oscar, I absolutely do not need your help this time. Just take care of yourself while I'm away. That's a request I'm happy to obey, Kate Walker. No jo, možná, že bez tebe to bude jednodušší. This whole business is taking me out of my way. I'm beginning to wonder if I shouldn't just go back to New York and say that Hans Voralberg is dead. Hans Voralberg dead? Do you have some new information you have not shared with me? No, it was just a convenient hypothesis. Kate Walker, you mean you are ready to lie? I am deeply shocked. I thought that you were a sincere and honest person. Do you ever have a moment's weakness, Oscar? Never, Kate Walker. Discouragement does not feature in my behavior options. You're right, Oscar. We will find Hans and find him alive. That much I do believe. That's much more like it, Kate Walker. No právě, jsme až moc poctiví. A takový problémy, do kterých nás to dostává. Kdybychom se vrátili a prostě nechali prohlásit Hanse za mrtvýho, tak co? Nikdo by nám nedokázal opak, protože kdo ví, kde vlastně je. A nezdá se, že by jevil sebemenší zájem o tu továrnu. Ale my prostě musíme za ním. Ale jo, je to fair. Tak... Take a note, Oscar. Not breaking down in this hellhole? Good idea. How many times must I inform you, Kate Walker? This is not a mechanical failure. Winding the spring mechanism is standard service procedure. Always ready with the precise euphemism. An engineer also prides himself on precision in such matters. Jo, to určitě, ale teďka to hlavní. Oscar, I have to leave for Aralbad right away. Kate Walker, how can you even think of it? It is out of the question to so much as set foot outside this creepy town without retrieving my hands. I will remind you that I am the only one here in a position to drive this train, and that in my present state I am unable to fulfill this function correctly. I know, Oscar. That's why I'm going without you. What? You are going to abandon me here? Calm down, Oscar. And don't worry, I'm not abandoning you. We've got to get your hands and carry on our journey. I've got to get to Aralbad and bring back Helena Romansky. Oh, I'm so relieved. Not that I ever doubted your abilities. I was just surprised, that's all. But if you don't have the train,
how can you hope to get there? That's the part I don't know. What I do know is I'm going to have to find some other transportation. But I'm counting on you, Oscar, to take good care of the train while I'm away. You can trust me. Even without my hands, I can be a very resourceful automaton. Do come back quickly, Kate Walker. Count on it, Oscar. No jo, my se vrátíme a ty tady budeš pořád takhle sedět, jasně. Right, I'm done. Take care of yourself, Oscar. Good luck, Kate Walker. And don't forget me. No, ale zrovna jednoduše to teda nevypadá a jako má pravdu. Jak se tam krucinál chceme dostat? Třeba něco napadne Borodina, konec konců. Jemu by o to mělo jít hlavně, ne? Pokud nebudeme v Aralbadu, tak nemůžeme Helenu přesvědčit, aby přijela. Vrátíme se zpátky do továrny a řekneme mu, co víme. Je divný, že by tu neměl nějaký jiný dopravní prostě prostředek. Auto někde, nejsou tu nějaký garáže? Nebo tak? Co to zase je? Hello? Did I wake you up? I can't sleep at all. This whole business just keeps turning round and round in my head. What business, Dan? But Kate, that argument we had, have you forgotten? I really need to talk about that again. Oh, you know, I guess we were both a little high-strung, that's all. But don't sweat it, okay? Yeah, sure. Getting carried away never solves anything, does it? I must say I felt really dumb when I hung up. Really? Yeah, I left the door to my office open and I was convinced everybody around heard me. I'm so embarrassed, Dan. Please say I'm sorry to your colleagues from me. It doesn't matter, honey. Promise me that you will never put me in that state again. You're usually so delightful. I have the impression that this journey is putting more than distance between us. Well, it's true I'm living a whole load of new and amazing experiences. Okay, I see. And still no Hans Voralberg? No. Keep me posted. You know how important you are to me. Hurry home, huh? I'll try. Big hug, Dan. No, to určitě. A nejvíc mu na té hádce vadilo to, že ho slyšeli jeho kolegové. Co to je za sociopata krucinál? Podle mě není zrovna dobrý nápad se s tímhletím chlápkem tahat. Ale teďka tu máme na práci daleko důležitější věci. Director? Ah, it is you, Miss Walker. Director, I think I know where Helena Romansky is. My God, you have found Helena? That is fantastic. Jo, našli jsme ji. Měl si tam dole, pod tou pohovkou. Normálně jezdí mumie a... Ne, dělám si srandu, je to daleko horší. Je v Aralbadu. From my research, Helena Romansky is living in Aralbad. Aralbad? Helena Romansky is in Aralbad. You know the town then? You know where it is? Of course. It was a famous spa resort. In its heyday, Aralbad welcomed all the big wigs of the regime. To be granted a stay there was a real honor. Today, the honor has gone, along with all the generals and colonels, all washed away with the sea. It sounds like a good place if you need to take it easy or convalesce. I think Madame Romansky would be happier here. I think she'll prefer the peace and quiet here, the perfect tranquility of our little town. No, nezdá se mi to tady kdo ví jak úchvatný.
Jako jo, je to působivý, ve své době to muselo být úžasný město průmyslový a tak, ale teď navíc ty obyvatele tady, žádná sláva. Dobře, tak no jo, ale jak se do toho Aralbadu dostaneme? How can I get to Aralbad? There is one way that you can. Here in the city, there are no suitable vehicles left. But that drunk old fool living up there, he'll have something. What drunken old fool? You mean you're not alone? What's up there? You mean you haven't noticed the space compound on the plateau? There's still some pathetic old soldier guarding it. But he's more interested these days in reaching for another bottle than reaching for the stars. And you think this gentleman could have a vehicle for me? I haven't the slightest idea. If you catch him on a good day, then maybe. But good days for him are far and few between. I wish you luck. How do I get up to the space compound then? There is a monorail that leads up to the Cosmodrome. When you are inside, I will activate the automatic pilot. Jo, no tak to je bezva. Kosmodrom, jo? To jako poletíme do Aralbadu raketou? No tak, fajn. Okay, I'm going. Wish me luck. I am counting on you, Miss Walker. A jednokolejka to musí být tohleto. No a jsme nahoře. Někde. It seems this monorail is controlled from somewhere else. No právě. My ani nemůžeme zpátky. Už zase. Hello? Kate! Oh, that you? How are you? Olivia, great, just the right person. Look, have you heard of Helena Romansky? No. Is she some Russian fashion designer? No, she's a singer. I'm going to be meeting her soon. I've just got to find a way of reaching Aralbad. Can you imagine how lucky I am? Not really. Well, what relation's this singer got with the toy case? You sure you know what you're up to, Kate? You sound really different, like you're changing or something. Look, it's like this. If I'm going to get to the end of my journey, I've got to link up this singer and the director of the Komkolzgrad Industrial City. Don't worry, I know exactly what I'm doing. Why did you say that I've changed? I don't know, just an impression. You sound more sure of yourself, like stronger, more confident. And that's a problem? There you go. Just takes one word and you're up on your high horse. I'm beginning to see Dan's point of view. It's getting harder and harder to back you up all the time. What does that mean? Well, it means that I had a drink or two with Dan, because he wants to talk. He feels a bit lonely, you see? And what's he been telling you? Nothing. He just has the impression you're slipping away from him. He can't see where you're coming from anymore. Like, we went to the movies the other day, and he said that you would have loved the film, but I told him that... You mean you're dating my fiancé? No! No, not dating, Kate. Just propping him up while you're away. All in a good cause. I can keep an eye on him for you at the same time. What would I do without you? Oh, you're jealous. Well, that's a good sign. That means you want him. Now, that he'll be pleased to hear. You seeing each other again soon? Tomorrow night. He invited me to dinner at the Goldberg. You don't mind, will you, Kate? No worries. Look, I've got to go, Olivia. Take care. No to je neuvěřitelný. Naše nejlepší kámoška se tahá s naším snoubencem a ještě se tím chlubí. To snad jako... A jaká podpora?
Kdykoliv nám zavolali, tak akorát chtěli mluvit o tom, jak se oni mají, jak se cítí a tak vůbec. My tady máme takový obrovský problémy, že si to ani nedovedou představit a ještě nám vyčítají, že jsme teďka nějaký jako jiný, jako sebevědomí, no kdybychom nebyli, tak už jsme nejspíš mrtví. A ještě máme rozhodně co zlepšovat. Kdybychom se uměli prát, tak tu věc z borody nevyřešíme raz, dva a pojedeme dál. Takhle máme smůlu. Tak si říkám, že až to půjde, chtělo by to se zapsat na nějaký kurzy karate nebo tak něco. Sakra, tady je to velký. Ale jsou nějaký schody, půjdeme se tam podívat. Máme nový téma, co pak to je? Pták. No jenom doufám, že ne kukačka. To je divný, já tu žádný ptáky nevidím, ale jako slyším, to jo. Co to je za zvuky? Hele, to je... no, to není slepička, ale nevypadá to ani na kukačku, natož z Amazonie. Podle toho zvuku to spíš vypadá na nějaký dravce. Ty seš ale hezký. A tamhle... to je šílený. Tam je vzducholoď. A kolem ní hejna nějakých ptáků nebo netopírů. Na tu dálku se to nedá moc poznat. Doesn't look like that works. No jo, ať už je to cokoliv, tak... jsi tam zavřenej, chudáček, no... Já bych tě i pustil, kdybych věděl jak. Takže tady je vzducholoď. To musím najít, vidět zblízka. Tamhle nějaká prapodivná kabina. No ale nejprve půjdeme na tu vzducholoď. Teda. A jsou tu nějaký nádrže, nebo spíš přepravníkový na náklad, nějaký kamení tam je. Wow, co je to? Tamhle je nějaký... vypadá to jako křídlo, jako nějaký letoun. Nový téma. Vzducholoď. Jo, už ji vidím. Ruci těch ptáků tam. Doufám, že nejsou moc agresivní. Půjdeme se tam podívat. No. I need a key. A sakra, je to zamčení. No tak takhle, řekl bych, že bychom to stejně nedokázali ovládat. Myslím si, že kurz létání se vzducholodí nemáme. Porodek říkal, že tu někdo žije. Si by stalo za to toho dotyčného najít a zeptat se, jestli by nám nějak nepomohl. Třeba by nám mohl tu vzducholoď učit? A nebo nás dokonce zavést do Aralbadu a zpátky. Podíváme se do té koje tamhle, vypadá, že by mohla být obytná.
Ale nějaký chlap. To bude asi on, teda... To je binec jak u mě doma. No, pokecáme si. Excuse me, sir. Sorry to disturb you, but yoo-hoo. Can you hear me? 3, 2, 1, contact, and we have liftoff. Oh, holy mother, a dame, a pretty dame on the launch pad. Please, no need to worry, sir. Just do stay calm. I just want some information. Watch what you're doing, sweetheart. We ain't got no information, no strategies, no plans to tell anyone, anywhere, anytime. Military regulations, you dig it, babe? Si říkám, jestli někdy budeme mít třeba štěstí, jo, a narazíme na někoho normálního. Kéžby. My name's Kate Walker. I'm a lawyer from... I'm a bit lost. And I guess you know this place. Boris Charov, at your service, madam. Can I offer you something from the bar? No, thank you. Tell me, how long have you been here? For as long as it took for you to come along, sweet pea. Don't think I've been lonely. I got a bottle or two here. Keep me company? You're a soldier, aren't you? Ex-cosmonaut? Hey, honey, that's all in the past. Hell, let's talk about today. Let's have a drink. That's an order, soldier. Jo, možná, že kdyby nám nabídnul, kdybychom to přijali a dostali se na jeho hladinku, že bychom si více rozuměli. Please, can you try and get a grip? I must absolutely find a way out of this industrial complex. Jeez, me too. I've really got to get out of this dump, but not before I've had a little drink. Here, get your pretty little lips around this. Vodka. Tell me what you think. Do you have a vehicle to lend me? I think I'd even test one of your rockets right now if I had to. Toast my rockets. Hey, pretty dame, I'll drink to that. Now, just a minute. We gotta need a special bottle for this special occasion. Something to blow you away. 3, 2, 1, contact, and we have liftoff. Okay, that's enough. What was that? Did you say something? Are our female comrades revolting or what? Oh, trouble on its way. Bottoms up. Power to the babuškas. Vynikající. Tak z něj určitě něco dostaneme, to je jasný. Kromě chlastu, ale asi sotva. Takže takových témat máme a vypadá to, že z něj prostě nedostaneme ani kloudný rozumný slovo. I heard that maybe you could lend me a vehicle or something? A vehicle? All our vehicles were picked up and shipped out to the borders years ago. General's orders. I say, let us raise our glass to this finest soldier this country's ever known, little lady. I don't mean to offend you, but I'm not in the mood for a drink right now. And you'll live to regret it to your dying days, sweetheart. To your health, while you have it. A to má pravdu, já toho lituju. Toho, že jsme sem vlezli. Does the name Hans Voralberg mean anything to you? Berg. Of course I know that name. But sorry, it's been a long time since I've seen something like that around here. Voralberg. He's a person. I'm looking for him, and I think he might have come by here a few years ago. Well, in that case, let us raise our glasses to this brave man and his very good health. Jo. No tak na zdraví, ne? I came here by train, but I've got this mechanical problem. I had to leave the train down in the industrial zone. The director down there told me you were here. Nah, Borodine, that dumb traitor. I tell you, he's gone over to the enemy, over to the dark side. It's terrifying, the darkness. Eating out his brain. The jerk. That's maybe going a bit far. He is a little eccentric, I'll grant you that.
But when you live on your own, cut off from the world for so long... His brain's gone AWOL, I tell you. There's no darkness in my brain. I've got a cure. See? My secret antidote. Go on, have some. It'll stop you getting a cold. I don't think I'm in a high-risk category, but thanks anyway. Vypadá to, že ty dva se nemají moc rádi. A to tady jsou sami v celém komplexu. So many birds nesting around here. What attracts them all here like that? Dumb birds. But at least a bird don't get bored, does it? See? They can fly. Them birds, geez, they can fly. Sounds like you're jealous of them. Well, maybe you're just right there. 'Cause sometimes I like to let Soyuz loose and watch them circle for hours on ends. The birds, they crap themselves when they see him coming. Don't stop them coming back, though. Soyuz? Soyuz, ma'am. A silver angel. A savior who cleans our cosmodrome of them dirty rats with dirty wings. O čem to sakra blábolí? I need to get to Aralbad, and quick. You go ahead, soldier. I'll stay here and keep you covered. I got the supplies here. Got to keep an eye on them. Tricky job, too, you know. All these bottles. Škoda, že ani nevíme, kterým směrem to je. Možná, že kdybychom šli pěšky, tak se tam dostaneme. While I was walking around here, I noticed a very impressive airship. It's kind of strange to find such a ship in the middle of all these rockets. Does it still work? What do you use it for? That airship used to take us all the way to the Aralbad beaches. And now we're grounded. For good. Mama used to say to me, son, aim for the stars and you might hit the moon. So I aimed for the stars, but all I hit was the bottle. Nothing around here works? Everything's broken? Well, of course not. Everything works perfectly. I may be an old Cossack alcoholic, but I ain't mad and I do my duty. To your very good health. Thank you. Takže ta vzducholoď letela přímo do Aralbadu. Znamená, že se dá použít, pokud je funkční. A pokud se dostaneme dovnitř. I was going to... Forget it, it doesn't matter. He's too drunk to help anyone anyway. I am not drunk. I have drunk. A little. Ne, vůbec, ty seš úplně v pořádku, že jo? Tamhle má nějakou flašku. Strange. Sure, I left a bottle or two around here. I gotta get some air. Wall's getting pretty tight. We'll think about that blast off later, huh? Are you okay, Colonel? Are you sure you're all right? Yeah. Be careful! Don't lean out too far or you'll... No a už je tu jenom jeden obyvatel. Teda pokud... Ale ne, hejbá se. Vypadá to, že ještě žije. Pojďme se vrátit. Podívat se, co tam vlastně měl. Teď, když už tu není, tak nám aspoň nebude překážet a třeba tu něco najdem. Jo, hrnečky, talířky, celkově nic, ale počkat. Kosmodrom Komkolzgrad, správní výbor prototypu projektu Voralberg. Hele. Předmět program XP25, Voralbergův projekt pružinové odpalovací plošiny. Soudruzi,
Po provedení několika inspekcí za poslední rok dosáhli naši soudruzi z vládní vesmírné komise nelichotivého závěru, který se týká projektu Vorarlberg, program XP-25. Jejich zpráva je následující. Za prvé, vesmírná komise je přesvědčena, že výzkum Hanse Voralberga nepřinese žádné konkrétní výsledky, které by mohly posloužit vojenským zájmům našeho státu nebo na pomoci vylepšení jeho vesmírného programu. Za druhé, je zřejmé, že by tento projekt vzbudil za hranicemi našeho státu jedině výsměch a pošpinil by dobré jméno našeho vesmírného průmyslu. Za třetí, prostřednictvím řady neúspěšných pokusů během několika posledních let nám soudruh Vorarlberg jasně ukázal hranice svých znalostí mechanické vědy. Následkem těchto zjištění nařizujeme okamžité zrušení jeho programu, který považujeme za kontrarevoluční, a zároveň tímto se soudruhem Vorarlbergem ukončujeme veškerou spolupráci. Toto rozhodnutí bylo schváleno vrchním sovětem, který podpořil řídící centrální komisi jasnou většinou a rozhodl tak o definitivním zrušení Vorarlbergova projektu pružinové odpalovací plošiny, program XP-25. Řídící komise dále oznámila prozatímní uzavření kosmodromu Komkolzgrad a přeřazení testovacích pilotů Vorarlbergova projektu, program XP-25, do jiných oblastí. Komkolzgrad 21. dubna 1979. No jo, no. Jako pořád na něj ztrácíme nějakých 20 přibližně let. Což je celkem dost. Ale přibližujeme se. Generál Baljemušin, velitel kosmodromu. Tak to vypadá, že Hans měl velký plány i tady, ale jak je vidno, narazil přeci jenom na nějaký limity, který nedokázal překonat. A tak mu ten program zavřeli a takhle to tady dopadlo. Pak už to nic není, jenom nějaký talířek a klíček. Jo, to je klíček. Já miluju klíčky. Taky máme vodku, no tak když bude nejhůř, tak se můžeme napít a dopadneme třeba jako ten voják tady. Jak se tam venku vlastně má? No, žádná sláva. Je tu nějaký ovladací panel toho jeřábu. Možná... Jak to asi funguje? Ale vypadá jako symbol sprchy, ne? Nic se neděje. Nic se neděje. Aha, tady je klíčová dírka. I need a key. To bude ten problém. Jo. Pořád se nic neděje. Ale jo. Tak pozor. Ten panel je teďka funkční, ale sprcha pořád neteče. Tohle toho posouvá vodorovně, nebo svisle, a kdybychom ho posunuli dál, tam přímo teďka nad ním je nějaká ta roura, možná, že kdybychom zapnuli sprchu, tak bychom ho mohli utopit. No, radši ne. Ale dál posunout ho už ho nejde. Tam nějaké překážky a tak, to si nepomůžeme. Jenomže bez vody to stejně nebude mít smysl. Tady na rohu je nějaký... Vypadá to jako nějaký ventil.
si myslím, že jsme právě slyšeli šplouchání vody. Necháme to už na pokoji a půjdeme zjistit, jestli teče sprcha. Kruté probuzení a mohlo by skončit jeho utopením, ale na druhou stranu... Proč ne? Jdeme na to. Hey, what's happening? That's water you got there. Stop it! Now! You want me to drown? Jo, přesně to jsem měl v plánu, ale už nemůžeme pokračovat, navíc už je venku. Snad ho to aspoň trošku probralo. Calm down, it's all right. Just a little wake-up call, that's all. You must have had quite a bit to drink. Gee, you're right there. Not the first time, either. Probably won't be the last. Man, my head. Please, could you whisper? Please, do excuse me. But it was the only way I could think of to bring you back to your senses. A little extreme, maybe. But I get the impression you're a lady who likes to see results. OK. Doufám, že už sebral všech svých 5, dali dohromady a třeba budeme schopni se normálně civilizovaně pobavit. My name is Kate Walker. I'm a lawyer currently in charge of a special case. I'll spare you the details, but I've landed here, you see, unintentionally. It is indeed an honor to welcome you here to the Cosmodrome, ma'am. My name is Colonel Boris Sharoff. I'm a Red Army test pilot reject. Now I babysit the Komkolzgrad space complex. This is an amazing complex. Shame it's a little run down. What do you expect? Space race is yesterday's news. That's the way it is. News 1 minute, history the next. Ale kůž. Já si myslím, že za pár let se to zase rozjede. I came here by train, but unfortunately it broke down. I've got to get to Arrowbad immediately. Someone told me you might have a vehicle to lend me. Someone? Who might that someone be? I hope you're not talking about Sergei Borodin. Well, yes, I am. The director of the industrial complex below. Be careful, ma'am. He is not a rational man. He can be mean and very dangerous. He suggested I come and see you, actually. But I get the impression that he doesn't care much for you either. I don't care what he thinks of me. All I say to you is, watch out for him. No, v každém případě má pravdu. To, že je posedlej tou Helenou a že se rozhodl to tam přetvořit na koncertní síň, jako dejme tomu. Ale způsob, jakým s náma jednal, a hlavně to, že nás vlastně okrad. To bylo přepadení a okradení automata, tedy nás, protože Oscar je vlastně jakoby v našem, jo, je to náš majetek, dalo by se říci. Kdyby opravdu tak toužil potom, aby získal ty ruce, tak mohl s náma jednat, mohl je třeba se nějak domluvit s náma, jo, koupit je, pronajmout, dočasně si Oscara půjčit a tak, ale on radši kradl. Takže tady Čarov má pravdu. Ten chlap dole je nebezpečný. Jenomže my s ním budeme muset spolupracovat. There aren't many vehicles on this base. When they decided to close the Cosmodrome, they towed all the useful equipment away. It doesn't matter. I'll find some other way.
If I can help you, please, just ask. No mě napadá ta vzducholoď. Umí snad lítat, ne? I'm looking for someone. Hans Voralberg. And I think he came by here about 20 years ago. Hans? You want to know if I know Hans? But of course. He invented one of the most incredible flying machines of the Cosmodrome. Christmas, good old Hans. Even after that dumb and dirty trick he played on me. What I wouldn't give to see him again. What do you mean? What did he do to you? Hans Voralberg and his famous flying wing. See, he invented this kind of spring-loaded launcher, capable of projecting a weird rocket into the stratosphere. It was red revolutionary hot, and I was going to be its first test pilot. Holy cow, what a job. And then several days before the launch, Hans disappears into thin air like that. Poof! The test program? Well, it's abandoned. Just disappeared like that? Without saying where he was going? You see, he wanted to hit the stars, but not bombs, if you get my drift. One day, Hans finally worked out what his launcher was really for. The generals have always called the shots here, you realize, and when they asked Hans to screw a nuclear warhead onto his flying wing, well, he wasn't a happy man. So he left. Just like that. If everything was ready, why didn't you just wind the thing up and go flying after all? Nobody understood machines here like Hans, especially not his own utopian inventions. You see, such inventions only live and breathe with their creator in the saddle. Without him, space travel became damn near impossible. And since then, well, I still like to travel, but in my own little way. I'm beginning to understand a bit about how Hans Voralberg's inventions work. What is this one like? I don't really know. As you can see, I'm a soldier, ma'am. Nothing more, nothing less. I'm not a goddamn aerospace engineer. No, to je zajímavý. Takže Hans prostě odešel, když mu vadilo, že se to chce použít pro vojenské účely. A nějakou dobu potom, nebo možná ještě předtím, než odešel, tak ten projekt rovnou uzavřeli. Tím pádem nebyl sebemenší důvod, aby tu Hans zůstával, takže šel dál. No ale kam, těžko říct. Kruci. Jediná šance, jak ho sledovat, je ten vlak. Ten bude vědět, kam nás dovízt, ne? On s tím počítal. Takže musíme získat zpátky ruce, a to znamená, že musíme do Aralbadu. I've left my train in the Komkolzgrad station. Do you think it'll get in the way? If I were you, I'd get out of there as quick as possible. That's exactly what I intend to do, as soon as the director gives me back my automaton's hands. That's why I want to go to Aralbad. So go, and go quickly, and get back what belongs to you. With a man like that, you never know what might happen. You don't like him very much, then? I'll confess that since his accident, he's gone a little doolally. These days, I stay clear of him, and you should do the same. I don't really have the choice. Nehodě? Asi proto má na hlavě tu divnou masku. Třeba mu ruplo v kouli. Don't you find it strange to see so many birds in the Cosmodrome? It's the iron rafters. They love them. Nowadays, they can enjoy a bit of good old peace and quiet here. So, of course, they turn up in flockloads. Sometimes I set Soyuz onto them. Just like the good old days. Soyuz? Soyuz is the last Golden Eagle left in active service. We had to get the dumb canaries out of the way before takeoff, so what did we do? Set the Eagle on them. And you should see them fly. Soyuz, he's like a cat among the pigeons. Magnificent. Tak to je ten pták nahoře v kleci. Soyuz. No, to je moc hezký. Does Aralbad mean anything to you? Aralbad. It's been a long time since I heard that name. It's a spa resort, ma'am. Top brass of the regime would go there. As well as convalescing soldiers, tired politicians, profiteers and racketers, the whole caboodle.
Go live it up, all expenses paid. One privilege I never got. Just 2 steps away from becoming the nation's hero, and no free holiday for me. And where exactly is this place? Further east. We never had to know where exactly. The airship was programmed to take vacationers there. From here. Takže možná ani nemusíme umět tu vzducholoď, kdo ví jak dobře ovládat. Třeba je prostě nastavená, aby letěla tam a zpátky a to by bylo dokonalý. Do you think the airship still works? No idea. It's been so long since it was used. And then I've got to learn how to use it too. You won't have any worries there. It has an automatic pilot. Go visit if you want. Here's the key. Thanks. A téma už je pryč. No, tak máme po vzducholodi. Thank you so much for helping me. I'm sorry to have woken you up like that. It's been great talking to you, ma'am. I think I'll take 40 wings right now. Jo, bylo to cítit. Tak půjdeme se na tu vzducholoď podívat. Ten klíček vypadá skoro stejně jako ten od toho ovladacího panelu. Ale to je taky automat. No to znamená, že tu vzducholoď taky musel navrhnout, alespoň částečně, přímo Hans. Takže jak to asi bude fungovat? Zatáhne se zapáku a... Doesn't look like that works. No, tak nic. Nebude to tak snadný. Škoda. Ale no tak, kam šel? Snad je zase chlastat. Musíme ho najít. Ještě se dá jít sem doleva. Tady je. There you are. I was looking for you. I've managed to trigger the autopilot mechanism, but the airship still won't take off. Do you know why? Maybe. I've got some idea. But you look like you're a pretty good mechanic. Let's just say that since the start of the journey, I've managed to get by and get to know Hans Voralberg's strange contraptions. Okay. I have a deal to make with you. I've been living in this dumb launcher site for years. And I've always said that one of these days I'm going to the stars on that flying wing. And I'd better make that trip before vodka stews my brain. But I gotta know how it works. And you look like you might have some clue at least. If you could help me get to the stars, I'll tell you how the airship works. What do you say? We got a deal? Why not? I'll see what I can do for you. No to jsem teda nadšený. Asi bychom se měli jít podívat tam nahoru. A... no tak dobře. Teda, to je pořádný ovladací panel. No, tohle asi chvilku potrvá, než to nějak pobereme.
Nic. Asi by to chtělo nejprve zapnout. Tady. Tak ne. Co nám chybí? Aha! Voralbergův klíč. Jak jsem na něj mohl zapomenout? I need a key. Ten patří sem, to je jasný. No a nic se neděje. Pořád to nesvítí. Jo, tak zapneme to. Ne. Sakra. To je špatný. Tady je nějaká schránka. Hele, nějaký odpojení káblíky tam jsou. Já tomu nerozumím, ale zkusíme je připojit. Hop. A hop. No a už... Ne. Zapneme to. No, konečně. Konečně máme displej. Jenomže na něm nic není. Tak, pak tu máme 4 knoflíky. Tenhle ten asi pohybuje nahoru a dolů s něčím, ale nechápu s čím. Aha. Bude kabina, která se potom dopraví do toho křídla. No, dobré. Pak je tu injekční stříkačka, co to znamená? Vyžadován vzorek krve. Aha. No. Tak dobře, pak je tu tohle, šipky dokola, kolem dokola. Ne, pořád to chce ten vzorek krve. A pak je tu, a to bude asi startovací šipka. Neoprávněný postup. No jo, no tak... tak nejprve to chce ten vzorek krve. Je nějaká nádržka. Bude asi na krev. Jo, tak provedeme odběry krve u toho maníka. Moment, on už je uvnitř, že jo? Tak tam za ním nevyskočím. Tak to ne, to musíme nejprve dát dolů. Koukej vlízt ven. No, sláva. What are you tinkering with? Why is it taking so long? Just a bit longer, if you can. I'm doing my best. I'm sorry, I just couldn't wait. Put yourself in my shoes. I've been dreaming of this moment for so long. Vžít se do tebe... Ne, děkuju, nemám zájem. Ale potřebuju něco od tebe, to jo. Potřebuju, abys tady vykrvácel do té plechovky. Comrade Boris, I need a few drops of your blood. Excuse me? To get the centrifuge going, we'll need to analyze the pilot's blood. If you're going to the stars, you've got to be in good health, you see? That's why I need a blood sample. It won't hurt. There's 2 things a good soldier is always ready to do. Drop his pants and spill his blood. Go ahead. I'll only be needing your blood. My pleasure, ma'am. Au! To je citlivka. No tak jo. Krev bychom měli. Tak, dáme tam tu nádržku. No, a jdeme na to. Vzorek krve zamítnut, příliš vysoká hladina alkoholu. A sakra. No jo, on je tak nalitej,
No jasně, to z něj nemohlo vyprchat. Krucinál. Co budeme dělat? Nešlo by to, že by nám dal nějakou krev, která ještě není jako to nacucaná? Colonel, it seems there's a slight problem with your blood. What do you mean, problem? My blood is the blood of a thoroughbred cosmonaut. No právě. Yeah. Well, I'll see what I can do. No nic, tak to jsme si nepomohli. Taky se není moc čemu divit. To je... No, že bychom šli dolů a nechali vykrvácet Borodina, to nepůjde. Tam ani nemůžeme už. Takže potom už je tu jenom jedna osoba, která by jako mohla. A doufám, že jsme nic nepili. Vrátíme to zpátky. A... No? A je to! Asi to znamená, že je to v pořádku, hurá! Dobře, tak teďka to roztočíme. Ne. Jo, nejprve ho musíme zvednout nahoru. Teď to roztočíme. Okay, I think I figured out how it works. Get settled in and let's go. Colonel, are you all right? Never been better. Head's spinning a bit, but I am used to that. I'm a professional pilot. Jo, jako na centrifuze v Luna Parku. Chceš to ještě jednou? Ne. Tamhle jde. Jeho sotva vidět, ale už pomalu nastupuje na to křídlo, tak počkáme, až tam dojde. Bylo by trapné to odpalit bez něj. No tak pospěš si. Miss Walker! Come in, Miss Walker! Are you receiving me? Clear as smog. Can you speak up? I'm ready. Press the launch button. No dobře, ale neměl bys být někde uvnitř? No jak chceš, já to klidně zmáčknu. Takeoff procedure engaged. Countdown commencing. Colonel, you've forgotten to tell me the secret of the airship. What do I have to do? The airship will need to be right up. Kliká. A už je pryč. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. We have liftoff. To byla jízda jednosměrná, no tak ať si to užije. Chtěl mít nějaký zážitek, tak myslím si, že tenhle mu vystačí až do konce života. A tím pádem jsme tady na kosmodromu sami. Jenom my a ta klika. Kam ji hodil? Tady je. No jo, ale v té vzducholodi žádný jakoby místo pro kliku nebylo. Počkat. Jak
to vlastně předtím říkal? Že když bylo potřeba odstartovat, tak se vypustil Sojuz. Tento tam vyčistil od těch ptáků a... no... to zní nadějně. Doufám, že ještě není v důchodu a že to zvládne. Já mu věřím. Je to naše poslední šance, ale teda mají přesilu, to jo. Dobrá. Tak běž na to, borče. Svačinku. Najednou tam nikdo není. Žádní ptáci, všichni jsou pryč. Říkám, že není důvod to orla zase zavírat. Konec konců on asi ví, že se tady dobře nažere, takže když tu bude čekat a číhat, no tak se zase potrava vrátí. A my, díky tomu všemu, snad konečně vyrazíme směrem Aralbat. Takový běhání po schodech, po můstcích, nahoru a dolů. Ale snad se konečně hneme z místa. Pojďme to vyzkoušet.